Koncem dubna se do Horního Jiřetína pod Krušnými horami sjeli nadšenci do rogainingu na závod Sudecké Tojnárkovo bloudění. 8ročník akce věnované sportu, který je blízký orientačnímu běhu, přilákal sportovce mnoha věkových i výkonnostních kategorií. Letos je tam covid trošku se startovním polem zamával, už je jich tady jenom 50, dříve jich běhalo třeba 130 a jezdí sem nadšenci z celé republiky, jsou tady lidi ze Zlína, jezdívali sem lidi z Ostravy, dokonce i zahraniční závodníci z Německa, z Ruska, z různých národů. Dokonce i Maďaři se tady vyskytovali kdysi dávno a jezdí sem opravdu nadšenci, orientační běžci, kteří neběhají jenom nějaký kratší tratě, ale radši si užijí ty 2, 3, 4 hodinky v lese, 5 hodin v lese a opravdu si jdou na výlet, závod, který je zároveň výletem po krásných krajinných prvcích tady Krušnohoří. Dnešní etapa je 5hodinová, ty nejlepší týmy ve velikých kopcích, když se rozhledete kolem, tak to jsou velké kopce, tak ty naběhají 25 až někdy i 30 kilometrů. Rogaining se od orientačního běhu liší hlavně tím, že si závodníci sami vybírají, v jakém pořadí proběhnou kontrolní stanoviště. Tenhle sport není jenom o běhání, protože tím, že člověk hledá kontroly v terénu, tak je velmi důležité si naplánovat správný postup a ten postup závisí na mnoha faktorech, ať už na dohledatelnosti ty kontroly, anebo na volbě, řekněme, výškového profilu, protože pohybujeme se v terénu kopcovitém, takže člověk musí dobře volit. A často je problém i s dohledávkama, když je kontrola nějaká ve skalách a podobně, tak nemusí být to dohledání samotné, nemusí být velice jako přímočarý. My jsme zvolili takovou maximalistickou strategii, že tedy zkusíme vyběhnout na hřeben Krušných hor, potom znovu spadneme do údolí a znovu nahoru a ke konci jsme si tam nechali hodně velkou možnost další volby. Závod dvojic byl rozdělený do 3 dnů a etap. Ta nejdelší etapa měla časový limit 5 hodin a 21 kontrol s různými bodovými známkami. Jejich součet pak určuje celkové umístění běžců. Tak jak to zatím vypadá podle toho, jak jste si nastudovali mapu? No, že bychom tak polovinu kontrol mohli možná oběhnout, pokud se nestratíme. My se podle té mapy už trošku odhadujeme, jak ty kontroly asi budou vypadat a jak bude těžké se k ním dostat, takže to jako máme strategii, ano. A které ty kontroly jste tedy vybrali? No tak, bude to vysílání doufám až po závodě, abych neovlivnila soupeře. Jdeme na sever a vyhýbáme se úmyslně skalám, protože v tom nejsme silné. Závod Sudecké Tojnárkovo bloudění je specifický také svým prostředím. Je tady zajímavý paradox, že člověk běhá okolo otevřeného dolu, kde prostě se baguruje uhlí a kousek pár metrů od toho je v nádherné neporušené panenské přírodě, plné zvěře a nádherných stromů. Takže to je takový můj záměr ukázat ty krásy severních Čech, které mají svoje bizární kouzlo. Rogaining, sport pro vytrvalce, kteří to umí s mapou, má svůj původ v Austrálii, ale v České republice je hned druhá nejstarší asociace tohoto sportu. Tento rok Češi hostí světový šampionát. Vrcholná akce rogainingu se k nám vrátí po 10 letech. Přípravy jsou v plném proudu a chtěl bych říci, že rogaining je jeden z mála sportů, kde může se mistrovství světa zúčastnit opravdu každý, bez jakékoliv kvalifikace, to znamená, kdokoliv se může přihlásit a může se stát mistrem světa nebo aspoň se umístit třeba v krásném 250. místě, se pochlubit svým kamarádům a bude to probíhat v koncem srpna, úplně poslední srpnový prázdninový víkend na ski areálu Paprsek, což je na pomezí Rychlebských hor a Králického Sněžníku. Sudecké Tojnárkovo bloudění vyhráli dvojice Tomáš Bartaloš, Matěj Plch a Jana Kundratková s Monikou Krejčíkovou. Podle ředitele turnaje ale bylo vítězů mnohem víc. Vyhrává vlastně každý, protože kdo dokáže zvládnout 5hodinový závod a dojít do cíle v pořádku, se vrátit, tratit se a zase najít v mapě, tak si zaslouží jako diplom za vítězství. A jako všichni to tak bereme, prostě všichni jsme tady vítězové. Tak jaký to bylo? Hrozný. Náročný, no, hrozně kopcovitý, jako, ale jinak pěkný. Tam teda bylo hrozně nepořádku na těch výsypkách, ale bylo to jako docela zajímavý. A pak tady ty kopce jsou teda fakt smrtelný. Druhá půlka úplně jedinečná, samý skály, ale nádherná příroda, krásný výhledy a superový počasí. Takže jste spokojení, že jste se zúčastnili letos? Určitě, určitě. Pojedeme příště zase. Uvidíme.